Kdyby měli kabriolety, vole, tak jezdí, vole. Co vycukal, on už je na startu. Co vycukal? No. On nechtěl jet. Měl by poslední tenhle. A on říkal, že pojede, že to nedá. Máš tam malou díru! Tak mi to strž do ty druhý, vole. Máš malou díru! Tam má lanu, ne? Jsi okolo těch chytrých, ne, kolik je. Tam nikdo nedojde, ale ne? Jezděl! Jen to do ruky! Za zuby. Prásklo, někoho to trefí do hlavy. Podvaříš asi. Ty vole.